Bestia triumphans. Co rozumíme názvem bestia triumphans? Označujeme tím slovem míru či nemíru nevzdělanosti. To množství hrubých vlastností, které v sobě má člověk i celá společnost, pokud získají rozhodující převahu nad zásadami, jimiž se řídí opravdový vzdělanec. Je to tedy filozofický termín označující onu demarkační čáru, kde končí inteligence a kde nezušlechtěné síly vítězí nad silami dobrými. Bestia triumphans je tedy rubem humanity a humanismu. Je přirozené, že bestie tato bere na sebe nejrůznější podoby a masky. Potkáte ji na každém kroku. Když ponecháme stranou vyslovenou nepoctivost, prodejnost a úplatnost, má ještě jednu vlastnost. Nedovolí člověku, aby rozpoznal svůj převrácený názor, aby v sobě uviděl onu vítězící bestii, jejíž hlavní známkou je nevzdělanost. Zlo pak je ještě mnohem horší, protože lidé věří svým bludům, o svých přehmatech mluví jako o vymoženostech a svou nevzdělanost vydávají za vzdělanost. Když městská rada jmenovala uměleckou komisi, tvářila se, že se jí skutečně jedná o důstojnost a slávu svého sboru. Věřili jsme tedy, že ignorant uzná svou ignoranci, chudák uzná svou chudobu, zbloudilý si uvědomí své bludy a proto zavolá k sobě někoho a řekne: buď tak dobrý, já tomu nerozumím. Já mimo Braník nikde nebyl, já mimo svůj žurnál nic nečetl a četl-li jsem, jako bych nečetl. Byl-li jsem někde, jako bych nebyl. Buď tak dobrý, poraď mě, pomoz, já se dám poučit, já tě poslechnu. To jsme si mysleli, a tomu jsme i věřili. Leč bestia triumphans má jinou logiku, jinou řeč. Pravila: nemohu-li kráse rozumět, zničím ji. Naskýtá se otázka, co vlastně chtěla městská rada dokázat, když jmenovala uměleckou komisi? Chtěla tím skutečně posloužit věci? Přiznala tak svou nemožnost řešit záležitosti, které sahají nad úroveň vzdělání jejich členů, nebo tak učinila jenom na oko, aby písku nasypala lidem do očí a vzbudila o sobě lepší mínění. Situace je totiž taková. Komise umělecká může se usnášeti a raditi, ale městská rada může zase usnesení její mařiti. Tu vězí ten tvrdý český suk, na který je potřebí pořádné sekyry, aby se rozlítl na tisíce kousků. Odkud se bere troufalost městské rady sahati nešetrnou rukou na všechno, co se podle jejich popletených názorů nezdá být pro Prahu dostatečně důstojné? Kde se vzal tento nedostatek smyslu pro dějinnou zodpovědnost? Z čeho plyne onen zarážející nedostatek studu a strachu z toho, jakými literami budu jednou jako osoba zapsán v dějinách svého národa? Věřím, že zle budou jednou potrestáni i ti, kteří mlčeli, ačkoliv váhu svého slova znali. O to víc by měli být trestáni přímí viníci a škůdci, kteří nejenže nic nepodnikli na odvrácení zla, ale pod různými hesly se stali dokonce obhájci soukromého mamonu. Hlavní příčinou nedostatečného porozumění a činného účastenství je politické tlachání, které zaměstnává národ tím nejpovrchnějším způsobem, přičemž je úplně zanedbáváno vše, co se nehodí do krámu jednotlivých osob nebo stran. Pokusíme-li se o revizi přítomného stavu, pak první, co nám padne do očí, je nízké vzdělání našeho národa. Vyvstává otázka, je ono nízké vzdělání následkem špatné politiky, anebo je špatná politika následkem špatného vzdělání? Příkladů, na nichž lze demonstrovat úpadek našeho vzdělání, uvedeme zde jen několik.
Všimněme si, jak za úplné nevšímavosti zodpovědných lidí dochází k odnárodňování domácí kultury, z které mizí naše individuálnost. Všechna naše pozornost obracela se pouze k tomu, abychom se neodnárodňovali číselně a jazykově. Málo kdo však měl tolik ducha přítomnosti, aby ukázal, že odnárodňování může se díti například také poznenáhlým ničením národního vkusu a ubíjením našeho umění, které je nahrazováno Bůh ví odkud sehnaným procostvím páchnoucím napodobováním cizí lži kultury. Toto odvěké zlo slaví své divoké orgie také při bourání Prahy. Mnohý i z nejčelnějších našich lidí vůbec nechápe, oč tu vlastně jde. Že pobořiti kus staré Prahy znamená doslovně tolik, jako spáliti několik svazků národních písní, vniveč obrátiti bohatství krásného muzea a zničiti celé kusy zbývající nám staré kultury. To je čin skutečně sebevražedný. Jak můžeme mít umění, literaturu a kulturu svou, když všemi žilami nám utíká česká krev? Když se na všechny strany vypařuje a tratí ta zvláštní atmosféra, mající přirozené kouzlo a dýšící českou vůní? Vždyť ani cizina nežádá po nás nic jiného, než obraz našeho života ovanutý tímto kouzlem. Nejen nedostatek politického vzdělání, ale vzdělání vůbec brání nám, abychom se dostali na cestu pravou, pevnou a svou. Tísnivý pocit malosti se v nás nevyhladí, pokud se neodhodláme žíti životem svým vlastním a žíti životem tím cele a důsledně. Tak praví Masaryk o naší politické budoucnosti. Ale jak je možno žíti životem svým vlastním cele a důsledně, když bez povšimnutí těch, co humanismus nejvíce hlásají, může se díti něco tak avarsky sveřepého, jako je ožebračování lidu o poslední zbytky jeho krás? Bestia triumphans objevila se tu rázem jako vševládnoucí paní, která má na tisíce hlav. Jen jedním drápem zasáhla městskou radu, všechny její drápy ostatní rozlezlé jsou už po celém národním našem tělese. Ze všeho, co jsme řekli, vyplývá, že těm lidem, kteří dnes veřejnou správu města drží v rukou, podporování soudce jednou polovicí zastupitelstva, nemůže a nesmí se ponechati na pospas osud krásného vzezření Prahy, neboť vkus této nebezpečné polovičky je naprosto převrácený a docela různý od toho, který v evropském i našem smyslu je jedině možný. Nestačí humanismus jen hlásat. Především je nutno vytrvale a při každé příležitosti pronásledovat, ať už vědomé nebo slepé páchání hříchů, které vzniká z nevědomosti nebo ze zlé vůle. A to je to, po čem voláme. Psáno v Divákách 7. března 1897.